Dobré odpoledne, milí diváci. Já vás vítám u pořadu City Cocktail. Doufám, že jste si užili krásný víkend. No a teď se můžete těšit například na Kamila Střihavku. Také za námi přijde umělkyně Adéla Babanová, což je jedna z finalistů na ceny Jindřicha Chalupeckého. No a také za námi přijde náš sportovní komentátor František Kuna. A za malou chvíli, opravdu už za malou chvíli, přijde například Pavel Jakub Ryba a Honza Vyskočil. Jak jsem řekla, tak vítám ve studiu jako naše první hosty Pavla Jakuba Rybu. Ahoj. Ahoj. A Honzu Vyskočila. Ahoj. Vítám vás tady oba. Vy jste přišli kvůli chystanému koncertu, jak teda tvýho, tak velký koncert kapely Omega. Tak jestli bychom se mohli tedy na to vrhnout, tedy nejdříve vy máte být jako předkapela, pokud se nemýlím, je to tak? Já jsem dostal právě nabídku od producenta tady Honzy Vyskočila, od německého producenta, s kterými teda spolupracujeme, hrát před Omegou, což je úplně super. Sice to nejsou vrstevníci, ale jsme už tak skoro stejně starý, že pamatuju si je z dřívěška, že jo. Nevyrůstal jsem na nich, ale takže přišla nabídka, tak jsem se svojí muzikou rád, že můžu před nima zahrát. Úplně jsem šťastný, je to výborný, oni hrajou velký band se symfonickým orchestrem a já k tomu přizpůsobím trošičku muziku, takže ve velkých klávesách, aby jsme nebyli tenký, protože jim se na to docela těším. Pojďme možná ještě divákům, kteří neznají kapelu Omega, pojďme možná představit kapelu Omega, protože já myslím, že opravdu pár lidí se takových najde. No já si myslím, že pokud se jich pár najde, tak každopádně pro ně je to maďarská rocková legenda, která letos slaví 50 let. A to vlastně je slušný číslo. Je to slušný číslo. A vlastně jako je prostě známá po celém světě. Nám se podařilo jít k kapelu pozvat. Byla to práce na více jak rok a půl. A myslím si, že to bude v Lucerně 1. prosince skvělý zážitek. I díky tady Pavlovi Jakubovi, který má připravený speciální program, vztahující se k tomuhle koncertu právě. Jak si teda přizpůsobil právě teda ten koncert? Právě, že víc bych to chtěl v klávesách, aby měl ten širší zvuk, jo, protože jsem se byl podívat na jejich koncert osobně v Berlíně, protože jsem to potřeboval slyšet, jo. Jako Omegu znám z nahrávek, že jo, ale když je to s tím symfoniákem, tak je to moc krásný. Takže jsem tam byl s nima, s chlapcema jsem se pobratřil, tak jak se muzikanti bratřej. Takže jsme si padli do oka. No a mám to víc na klávesách, pro mě prostě připravený, jo? Ale těším se fakt strašně moc na to. Chlapi jsou skvělí, koncert je úžasný, je to veliký show, krásný. Symfoniák, celý to prostě hrozně zní. Kolik členů má ten symfonický orchestr, se kterým bude hrát Omega? Myslím asi 18 nebo ne, 16. Jejich 25. Říkají. Teďko na nově, jo? No, nově to není, je to prostě 25 od začátku, Pavle. Berlíně jich bylo míň, ale. Bylo jich míň, no, ale tam měli větší pódium, takže proto jich je teďka tady v Lucerně víc. Přesně naopak, jo, my jsme to číslo znamen přesně, protože samozřejmě Lucerna na šířku není jaksi nafukovací, ale prostě vejde se to tam a bude to fakt prostě parádní představení. Jaké žánry se tam tedy budou kloubit, pokud tam bude přítomen i symfonický orchestr? Co to dohromady dá za nějaký hudební tvar? Ne, tak on je to ten starý BB, tak oni hráli, ale s tím symfoniákem, já říkám, že to je krásný, široký zvuk, jako spousta kapel teď se snaží to cpát s tím symfoniákem, jo, a některým se to daří a některým se to nedaří, ale tady je ta kombinace úplně úžasná, protože odkud jsou, to jsou z Drážďan, že jo, ty máme na plakátě
symfonický orchestr Martina Luthera a je to Univerzita Halle ve Wittenbergu. To znamená, že jsou to studenti. Studenti, ale... Studenti. To nevadí, to nevadí. To je výborný děta. A právě oni ještě jsou tak výborní, že jak jsou to mladí, tak mají maj rytmus. Že ty starý symfoniáci oni nemají snít a sám ho neměli nikdy. Tyhle ty aspoň vědí, kde je první. Jo. Podle toho... A vy máte ještě takový dáreček pro naše diváky, protože jste takový hodný a rádi pustíte naše dva diváky právě na tento koncert, ale není to úplně zadarmo. Já takhle ukážu ty dva lístky, abyste věděli, že tady opravdu jsou a vy je můžete vyhrát, ale má to jeden háček. A to, že musíte správně a hodně rychle odpovědět na otázku, která zní, Honzo? Která je velmi těžká. Ano. A zní, kolikáté výročí letos oslaví kapela Omega. A vaše odpovědi nám pište na e-mail citycocktail@5.cz a tyto dva lístky, to je první cena. Nicméně, pokud se nedostanete na koncert, tak je tady pro vás druhá cena a to CDčko Omega Greatest Performances a třetí cena DVDčko Omega Greatest Performances. Takže já si myslím, že byste mohli soutěžit. Honzo, ty chceš něco ještě dodat? Já bych ještě dodal, protože samozřejmě jsme nebyli moc připravení a to jaksi souvisí s tím, že kapela přijede o den dřív. Praha se jim líbí, on se několikrát Jánoš Kobor nechal slyšet, že se mu Praha velmi líbí, ale tak samozřejmě to neřekne o jiném městě, když je zrovna v Praze. Každopádně přijedou o den dřív. A od 16:30 v kávovarně, to znamená naproti vchodu do Lucerny, bude takové setkání s kapelou. Nejenom s Jánošem Koborem, ale s celou kapelou, která bude hrát ten koncert. Je to autogramiáda, budou se tam podepisovat tyhle ty plakáty a tak jako zveme všechny, kteří se chtějí prostě přímo s nimi setkat a popovídat. Tak jo, já vám moc děkuju oběma a každopádně si teda užijte koncert. Určitě. A mějte se hezky, budu se těšit někdy příště. Děkuju. Ahoj. Děkuju. Čau, čau. Ahoj. Končí nám listopad a na nás se už začínají hrnout vánoční přípravy. Naladit se na atmosféru Vánoc můžeme, když si zajdeme například na nějaký vánoční koncert. A ten si přichystala i známá kapela Hradišťan. A my jsme teď už ve spojení s jedním z členů, Davidem Burdou. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Kolik vánočních koncertů s kapelou celkem chystáte? No, my to máme každý rok před Vánoci poměrně stejné. Nevím teď přesně, kolik jich je, ale myslím si, že něco kolem 25 určitě budou. I když nemůžu říct, že jsou to předvánoční nebo vánoční koncerty. Oni spíš, jako myslím obsahem, spíš se o nich vždycky říká, že jsou předvánoční, spíš proto, že jsou jako před Vánoci, takže není to tak, že bychom vždycky hráli jenom vánoční nebo adventní písničky. Mm-hmm. A kdy proběhnou ty nejbližší, nebo minimálně aspoň teda ten nejbližší? Nejbližší koncert by měl proběhnout zítra v Třebíči v divadle Pasáž od 19 hodin, ale to už mají posluchači nebo diváci asi smůlu trošičku, protože pokud vím, tak je to vyprodané stejně tak jako další koncert, který je v Praze v Městské knihovně. Kdyby chtěl ale kdokoliv navštívit některý z našich koncertů, tak nejjednodušší je na internetu www.hradišťan.cz. Já se tam snažím doplňovat vždycky to slovo vyprodáno tam, kde ty koncerty ještě jsou nějaké volné lístky pro případné zájemce. Jenom ještě tedy poslední otázka na závěr, co je tedy nového u Hradišťanu, jestli máte něco nového, co byste mohli divákům sdělit? Tak nějaké novinky chystáme a právě chystáme nové především písničky s takovou tou předvánoční adventní tematikou. Jednu jsme dozkoušeli právě předevčírem a teď chystáme v Třebíči právě její, dá se říct, premiérové uvedení, takže máme i nějaké novinky tady s tematikou Vánoc. Já vám, Davide, moc děkuji za informace, že jste takto krásně pozval naše diváky na vaše koncerty. Přeji dneska hezký večer a rozhodně si tuto šňůru užijte. Naschledanou. Děkuji vám, mějte se pěkně, naschledanou. Thank you.
město v kouři, ticho prázdných rán. Noční můry pijou silný čaj. Smutný déšť očím houříš, už v nich nejsem sám. Ještě málo žijou, když se ptají. Tak já myslím, že tuhle tu písničku jste určitě všichni poznali, takže vám trošičku jasné, kdo tady se mnou teď bude ve studiu. Je to Kamil Střihavka, vás tady vítám. Dobrý den. Dobré odpoledne. To je teda opravdu starší hit, ale vy máte i novější věci, které byly teď na tom posledním albu. Mohli bychom si možná o tom posledním albu malinko popovídat, co na něm najdeme? Tak oni, poslední album vlastně, nebo můj poslední počin, který jsem vydal, bylo dvojalbum Best Of. Což je, no a to není úplně bestovka, je to spíš, řekněme, jakási story a je to chronologicky seřazených 20 let profesionální jaksi produkce mojí a jsou tam zařazeny všechny projekty, kterých jsem se kdy zúčastnil, to znamená, začíná to heavy metalovým motorbandem, kdy jsme někdy v 89. roce natočili první single profesionálně, až po současnost přes BSP, No Guitars, Voodoo Band a až po současnost. A předtím ještě teda vyšla moje poslední řadová deska a ta se jmenuje 365 a jsou na ní jenom hity. Že vy děláte teda samé hity, nicméně oscilujete mezi mnoha hudebními žánry, ať to teda byl heavy metal v minulosti, tak předtím jste zpíval hodně i po barech, jak jsem se dočetla, nebo tam jste začínal, zvládáte muzikály, ačkoliv trošičku po svým a myslím si, že je dobře a tak dále, a tak dále. Co vám je úplně nejbližší, nebo co vám je třeba proti kůži hudebně? Co byste, třeba do čeho byste nešel? Je pravda, že každý z těch hudebních projektů byl vždycky trošku pro mě jakýmsi otevřením dveří někam jinam, kde jsem ještě nebyl. A nikdy jsem se nechtěl jako nechat žánrově omezovat. A jako hudba, jako říct, co je mi proti srsti, hudba je jenom jedna prostě a je to buď to dobrá nebo špatná a nic mezi tím není a asi není úplně důležitý, jaký je to žánr, že hudba má nádherný dar, že přenáší prostě emoce a že v nás otvírá čakry, nevídaný věci prostě a nepotřebuje ani překlad vlastně, je to mezinárodní jazyk. A, takže já si myslím, že žánrově tady něco hanit by asi nebylo na místě, nicméně já jsem hlavně přišel proto, abych pozval vaše diváky, jestli můžu teda, ano. Na můj zítřejší koncert, který mám se svojí kapelou Leaders v hudebním klubu Retro, což je na Francouzské ulici v Praze. V Praze, ano. A jedná se o vlastně exkluzivní jediný pražský koncert, že my celý rok jezdíme po vlastech českých a tohle je vlastně tradice už. Že já nevím, už asi 8 let v kuse, vždycky v listopadu zahraju právě v Retru. A je to vlastně zastávka na našem podzimním turné, který absolvujeme. Včera jsme se vrátili z Moravské Šňůry, bylo to příjemný. A tak bych chtěl všechny diváky, jestli nemají program tady do té kamery, jestli nemají program na zítra, tak bych byl docela rád, kdyby si pro tentokrát zkusili vyměnit blikající televizní obrazovky a monitory za přítomnost prostě živé produkce a hrajeme od 8 večer, tedy zítra v hudebním klubu Retro. A ten playlist, který mám sestavený a připravený, na každý koncert dělám jiný, bude vlastně obsahovat to, o čem jsem mluvil před chvilkou, to znamená průřez těma 20 lety a z každého toho hudebního projektu zazní prostě zásadní věci,
který jsem poskládal dohromady tak, aby to dramaturgicky jaksi sedělo a aby to žánrově nebylo úplně jako mimo, aby ten výkyv nebyl tak velký. Během 20 let jste toho stihlo opravdu hodně. Ještě možná, než vyhlásíme ještě tu jednu další krásnou soutěž, tak bych se ještě možná právě vrátila k tomu, co byste třeba, dobře, nebudeme hanět hudbu, ale jsou třeba některé věci, které byste naopak rád vyzval hudebně k nějaké další akci. Do čeho byste se například rád pustil, jestli, já nevím, jestli vás nelákají nějaké jiné další tvary hudební? Mám nachystaný nějaký hudební projekty další, který paralelně s tou solovou dráhou a s kapelou Leaders, s kterou produkuju hudbu, mám připravený, ale je jich povícero. Některý jsou žánrově skutečně trošku jako odjinut. Nicméně já nic neplánuju dopředu a většina těch projektů vždycky si shodou okolností a až čas prostě nazraje a dostanu ty správné indicie k tomu, abych ten který projekt zrealizoval, tak ho pak teda zrealizuju. A proto bych asi nechtěl dopředu něco avizovat, protože sám nevím, co přinese příští rok. A třeba zrovna přiletí nějaký impuls k tomu, abych jeden z těch hudebních projektů zrealizoval. Myslím, že si třeba nic neřek, ale konec světa asi nebude. Nebude, jo? Já si myslím, že nebude. Takže si ten zítřejší koncert rozhodně můžou všichni užít. Ještě teď můžeme teda vyhlásit tu soutěž o dvě vstupenky, které tedy teda fyzicky nemáme, ale to nevadí, protože ty se dodají, nebo prostě ty dva lístky, dva vstupy pro dva lidi tady máme. Kamile, vy máte soutěžní otázku připravenou, tak klidně to můžete na diváky hrnout. Já bych tedy, ta soutěžní otázka spočívá v tom, že pokud by někdo chtěl vyhrát tedy dvě vstupenky na můj zítřejší koncert, tak otázka zní, jak se jmenuje moje poslední řadová deska. Tak, vaše odpovědi pište zase na ten samý e-mail, který jsem už říkala před 5 nebo 10 minutami, a to znamená citycocktail@pitka.cz. Jenom do předmětu, prosím vás, dejte Kamil, střihavka nebo něco takového, ať to můžeme identifikovat a nemáme pak problém se s tím nějak prát. Kamile, já vám moc děkuju, že jste přišel do studia. Děkuju za pozvání. Rozhodně si užijte koncert a pokračování další šňury. Mějte se moc pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Tak a samozřejmě nemůže v dnešním City Cocktailu chybět ani vstup od Katky Polákové, neboli tedy reportérky z Kutražky, a tentokrát byla Katka na benefiční dražbě, takže se na to podíváme. Pěkné odpoledne, určitě všichni znáte nadační fond Světluška, který pomáhá lidem se zrakovým postižením. On je totiž velice aktivní, možná znáte kavárnu Pod mě, taky se konají různé běhy, jízdy na kole. Prostě toho spektrum aktivit je velice široké a Světluška taky vydává svůj kalendář. A my jsme dneska vyrazili na jeho představení. Já už vedle sebe vítám tady za Světlušku Štěpánku Baltíkovou a taky autorku tohoto kalendáře, výtvarnici Barbaru Isu Wagnerovou. Štěpánko, na začátek pojď nám představit vůbec tenhle projekt, co od něj můžeme očekávat. Tak jak už jsi řekla na začátku, Světluška má spoustu aktivit a právě s jedním z těch, kterým vlastně zakončujeme tenhle ten rok, je právě křest Světluščího kalendáře. Je to letos již po páté, co představujeme Světluščí kalendáře, a pokaždé jsou ty autoři kreseb jiní. Minulý rok to byl třeba Josef Čapek, v minulosti to byl i Jiří Trnka nebo Naděžda Kotrabová. Jsme rádi, že tuhle tu řadu doplnila právě i paní Barbara Isa Wagner, jejíž kresby doplnili ten Světluščí kalendář. Kalendář vlastně si lidé můžou koupit ještě teď do konce roku ve vybraných knihkupectvích, které najdou na našem webu www.světluška.net. Cena toho kalendáře je 150 korun a výtěžek kalendáře putuje vlastně na sbírkové konto Světlušky na pomoc nevidomým a lidem s těžkým zrakovým postižením. Barbaro, vás bych poprosila, kdybyste nás trošku představila tady s tímto kalendářem, jak jste ho pojala? Dělali jsme ho s firmou Antipol, vybrali jsme ty nejhezčí fotky, které jsme mysleli, že by se hodily do kalendáře. Jsou to v podstatě soubor těch nejnovějších obrazů
A myslím si, že ten kalendář sám mluví za sebe, no, když se podíváte. Já se vás můžu poprosit, že bychom ho malinko prolistovali, protože určitě všechny naše diváky zajímá, jaký kalendář letos Světluška vydává. Koupit ho tady můžete na internetu, to jste slyšeli tady od Čepánky. Ještě pojďme si říct, co nás třeba čeká v tom roce 2013, co se týče Světlušky. Teď se díváme totiž na kalendář a tento rok. V roce 2013 oslaví Světluška 10. narozeniny, takže celý ten rok se ponese v duchu oslav. Opět vyjedeme s naším autobusem, s kavárnou Putně, která vlastně jezdila od léta po regionech, slavila obrovský úspěch, za tu dobu ji navštívilo vlastně od července do září 3,5 tisíce lidí a moc za to děkujeme. A budeme mít druhý ročník běhu po tmě, ten první měl obrovský úspěch, takže letos opět 24. dubna se sejdeme ve Stromovce s čelovkama. Pak nás čeká tradiční sbírka v září a pak samozřejmě benefiční koncert v listopadu a spousta dalších menších akcí, které tak vymýšlíme v průběhu roku a snažíme se lidem co nejvíc přibližovat právě svět nevidomých a propojovat ty světy co nejvíc, jak to jde. Výborně, díky za info, já vám samozřejmě celému nadačnímu fondu přeji to nejlepší do toho roku 2013. Vy si pořiďte tento krásný kalendář, protože přispějete tady na Světlušku a samozřejmě si myslím, že se na těch dalších akcích určitě potkáme, protože my na tyto akce vyrážíme velice rádi. No a teď už vítám ve studiu našeho třetího hosta, a to Adélu Babanovou. Ahoj. Ahoj. Já jsem si tě sem pozvala samozřejmě nejenom kvůli tomu, co ty všechno vytváříš, ale samozřejmě kvůli tomu, že jsi teda jeden z pěti finalistů na cenu Jindřicha Chalupeckého. Takže samozřejmě já bych se ráda malinko prokousala tou tvojí tvorbou a ta tvoje tvorba je zrovna, co se týká výtvarného nějakého zpracování vlastně nebo výtvarné ceny, tak je taková naprosto až netypická, že bychom si pod výtvarným uměním mohli představit to, co ty děláš. Takže jestli bychom se možná malinko mohli dotknout, proč jsi zvolila právě tuto cestu tohoto stvárnění. Tak já se zabývám videem a stejně tak na letošní ceně Jindřicha Chalupeckého vystavuju video, které má 30 minut, takže je to skoro takový televizní film. A videem se zabývám už asi 6 let vlastně od ukončení AVU a zabývala jsem se jim už na škole a je to, myslím si, že právoplatná disciplína už od 60. let 20. století. Prostě video art se zařadil jako nová výtvarná disciplína do toho balíku. To každopádně, jo, ale když si my prakticky na, nevím, dejme tomu 50, 60, 70, 80% populace, kteří se zabývají výtvarným uměním a podobnýma věcma, tak potom pro ně jsou určité směry, které vlastně do výtvarna patří a jsou tam zahrnuty, tak jsou pro nás, že na to koukáme, tak jako jo, divadlo je vlastně výtvarno. Jaká témata si vybíráš? No, já jsem si od začátku vybírala témata přímo z umění, ze světa umění. To znamená, že jsem začala třeba tematizovat osudy několika umělců žijících. Vždycky jsem si brala inspiraci vlastně mezi reálnými osobnostmi ze světa umění nebo literatury. Začala jsem vlastně rozhlasovou hrou, která se jmenovala Rozhovor se Sylví Platovou, vlastně s americkou básnířkou. A byl to posmrtný rozhlasový rozhovor s ní a o ní a o její tvorbě a o její sebevraždě. Takže vždycky jsem vycházela spíš z toho umění samotného. Mm-hmm. Já myslím, že aby si diváci dokázali úplně představit, o čem teď vlastně mluvíme. Ten rozhovor teda se Sylví Plata si teď nepustíme, ale pustíme si ukázku, která malinko ještě má hodně vtipný název a to, jak to je? No, jestli to za umělce roku jsem zvolila sebe. Tak prosím. Já jsem včera dostala anketu, koho bych volila umělcem roku. No. Tak jsem napsala sebe. Aha. A ty jsi nenapsala nás? Ne. My tebe taky ne? Tak já myslím, že to je opravdu více než tematické, to asi slyšíš na více frontách. Přesně tak. Nicméně to je tedy jedna z tvých věcí, které jsi dělala dřív. Mm-hmm. Nicméně ty v tom si nějak dále pokračovala prakticky se stejnými herci. Mm-hmm. A jak to teda souvisí třeba tematicky?
O čem bylo toto téma? Tohle video je součástí trilogie o umění, to se tak jmenuje. A vlastně v každém díle se setkávají tři stejné osoby. Jsou to umělci a vlastně žvaní o umění. A vzájemně se tak vychloubají a vlastně trošku se jako vzájemně kritizují za své neúspěchy a naopak vytahují každý na sebe svoje úspěchy. Každý ten díl byl trošičku jiný, to znamená v jiných kulisách, ale měl takovou stejnou podvratnou, takovou televizáckou estetiku, takovou jako estetiku špatný televizní inscenace. A spojovalo to teda určitě ty témata o samotném umění, třeba o tom, jak dosáhnout nejrychleji nesmrtelnosti nebo umělecké slávy a jak nikdy neumřít, jak být co nejbohatší a nejslavnější a tak dále. A zároveň teda i ty herci vlastně byly po každý stejný. A to myslím, že se datuje do roku 2008 až 2009, tak 2008, nějak to vznikalo. 2009. Mm. Pokud bychom se podívali do roku 2011, tak kterou věc by si, na kterou by si upozornila, za co si, na co jsi třeba hrdá, nebo 2012, něco posledního? Ta úplně poslední věc byla taková nejnáročnější, to je to video Já tam mám tělo, je to trošku víc navážno, je to film s detektivní zápletkou, je zase inspirovaný skutečným osudem, tedy vlastně smrtí americké herečky a hvězdy časopisu Penthouse ze 70. let. A ta herečka byla nalezena mrtvá před 2 lety a do dneška se vlastně nezjistilo, vlastně jestli to byla vražda nebo sebevražda. Spíš všechno poukazuje na vraždu. A já jsem vlastně tak, jak je ten případ do dneška otevřený a vlastně záhadný, tak tím jsem se inspirovala a přenesla ho do trošku jiného prostředí. A je to vlastně hraný příběh, který taky nemá vlastně žádné rozuzlení, je tam jenom několik podezřelých a vlastně visí nad tím otazník. No. Tak to je taková největší věc zatím moje. Takže. Hezký. Adélo, ještě teda poslední otázka na závěr. Co by pro tebe znamenalo vyhrát cenu Jindřicha Chalupeckého? Co pro tebe vlastně toto ocenění osobně znamená? No, já si strašně vážím té nominace. To je pro mě jako velký úspěch být takhle zařazená do výběru. Myslím si, že jsem pro tu výstavu udělala teďka hodně jako každý finalista a vyhrát by znamenalo jako potvrdit v podstatě si a potvrdit i těm lidem, kteří se mnou spolupracují, že to má smysl a že jdu dál, což vím stejně budu pokračovat, ale tak tohle se prostě člověka hrozně potěší. No. A co se týká potom té výhry samotné, co se týká pak cesty do New Yorku a tak dále, vnímáš v tom ty třeba nějakou svoji kariérní možnost? Já si myslím, že v tom New Yorku to není až taková, řekněme, jako výhra po umělecké stránce, protože nikdo tam na vás nečeká úplně s otevřenou náručí, řekněme, jako galerie nebo galerista, že by vás okamžitě někdo vzal pod křídla, to spíš ne. Já v tom vidím jako možnost setkat se se zajímavými lidmi a vidět spoustu zajímavých věcí a tak se tak nějak jako otevřít trošku. Ale neslibuju si od toho zase třeba tolik. Finále bude teď v pátek a do tohoto pátku vlastně potrvá výstava, kde vy všichni finalisté máte své instalace. Mm-hmm. Bude pak někde jinde k vidění něco tvého, nějaká tvoje instalace? Ona, já to jenom trošku upřesním, že vlastně lidé mají možnost až do 9. prosince se na to podívat a jinak teďka úplně nechystám to znovu přenést někam, protože to bylo vlastně dělané specificky velmi. I ta instalace tam je jako jedinečná v svým způsobem, takže teď úplně ne, spíš chystám další projekt už pomalu, takže. To je dobře, takže já myslím, že já se rozhodně na to budu teď těšit po tomto rozhovoru a budu ti držet pěsti. Děkuji moc krát, ahoj. Díky. Tak a teď už vítáme ve studiu našeho posledního hosta a tím je samozřejmě František Kuna, náš sportovní komentátor. Ahoj, Františku. Čau, ahoj. Dneska ti to teda moc sluší. Děkuju. Mimochodem. Nicméně to nás úplně moc nezajímá, ale jako jo, zajímá. Nás zajímá ten sport, že jo? Takže tvoje nějaké sportovní nabídky. Já začínám sportovní nabídkou na basketbal do Nymburka, kde se hraje Euroliga, hraje se ve středu.
ČES Basketball Nymburk tam přivítá tým z Litvy. Jmenují se Prjenaj, oni tam minulý týden prohráli a jde o to, že se hraje o první místo v té základní skupině Evropské ligy ve skupině A, takže oni si tou prohrou minulý týden trochu zkomplikovali postup a oni podobnou statistiku s nima měli i v loňské sezóně, kdy vyhráli i prohráli, takže teď mají výhru domácího prostředí a v případě vítězství by se měli hodně přiblížit k postupu do další fáze Evropské ligy. Nymburk patří u nás v dlouhodobé špičce, takže i tak tam lidi chodí. A navíc ještě, když je to Euroliga, přijede manšaft z cizí země, tak si myslím, že by tam mohla být dobrá atmosféra, takže to doporučuji. A kdy a kde to přesně bude? Ve středu v Nymburku je to 28. a hraje se v 19.30, začíná zápas. Takže to bude určitě zajímavý zápas pro všechny basketbalisty nebo pro všechny, kdo... To by mohl být takový zlom a přelom ve vývoji v té skupině, že oba týmy totiž mají dvě výhry, jednu prohru, ty opační týmy jsou na tom opačně, Kyjev a Jeruzalém, ty oba týmy právě Nymburk dokázal porazit, ale tady, kdo vyhraje, tak se hodně přiblíží jistotě postupu dál. Což možná by bylo asi docela prima, že jo? To by bylo prima a pak s tím souvisí i další zápasy v Nymburku a další pozvánky a víc basketu. Víc basketu v Čechách a pro Čechy. Tak. To by bylo super. Ty máš ještě jednu nějakou nabídku pro děti, je to tak? Já mám atletiku. Je to takzvané mezikrajové utkání družstev staršího žactva. Je to, i když atletika je individuální sport, tak tohle se pojímá tak jako kolektivně, že se přihlásí jednotlivý kraje do téhle soutěže. Pořádá to Český atletický svaz ve spolupráci s Olympem Praha. Ta akce se koná v neděli 2. prosince, je to na Praze 7 za Císařským mlýnem v atletické hale Otakara Jandery. A jde o to, že soutěží starší žactvo ročníky narození 97 až 98, takže mladěsové si to rozdají v mnoha disciplínách. Různý běhy a klasika, výška, skok o tyči, dálka, koule, štafeta. Můžou se přihlašovat i právě ty smíšené družstva a cílem je to dát ty děti dohromady. Může se přihlásit, myslím, že maximálně z jednoho kraje 16 kluků a 16 holek, který bojují za ten kraj. A ještě pořád je čas na to se přihlásit, posílat přihlášky. To u závěrka je ve středu až, takže ještě 2 dny je čas. A jak je to teda vyhodnocováno, když je z každého kraje teda několik takhle soutěžících, tak podle čeho se to hodnotí, to víš? Já si myslím, že to je udělané, že každý kraj bude mít nějakou jakousi kvótu, koho maximálně tam může mít, a že to bude fakt souboj krajů, takže ještě, já to přesně nevím, ale možný je to, že byly nějaký kvalifikační kola a ty nejlepší z různých škol postupovaly z nějakých okresních kol až do oblastních a někam se dostali a tak dále, ale to nechci spekulovat. Každopádně teda v neděli 2. prosince ještě je čas pro sportovní trenéry atletiky přihlásit svý svěřence na tuhle akci a samozřejmě ještě příležitost pro rodiče s dětma se tam přijít podívat a třeba někoho nalákat na to, aby začal se sportovní kariérou, protože si myslím, že atletika je úplně nejlepším začátkem do sportu, protože každý se musí naučit běhat, skákat a asi nebude nejdřív spírat a nevím, teď mi nenapadá nic, hrát tenis. Já si myslím, že jako třeba minimálně jako rychlej bych, pokud tady budou vládnout komunisti, jak se nám bude hodit, hele. skok přes dráty. Skok přes dráty a podobně. Jo. Takže každopádně učme naše děti rychle běhat, ale nicméně je zima, jo. Takže nemůžeme minout hokej, Františku. Nemůžeme minout hokej a to je věc, na kterou já jsem dlouho zapomínal tady při našich sportovních typech a napadlo mi to až po dlouhý době, je to to, že Znojmo, který hrálo spoustu let druhou nejvyšší soutěž, pak nakoukli i do extraligy, tak potom z té extraligy spadli a teďko hrajou mezinárodní soutěž, což není, jakoby, není to evropská liga ve stylu třeba toho basketbalu, kam postupují jenom ty nejlepší z těch států, ale že se prostě dohodli nějaký rakouský kluby, maďarský, hraje tam někdo ze Slovenska a právě znojemští Orly hrajou společnou soutěž. Což je strašně zajímavý nápad, on se mi docela daří letos, takže já zvu na nedělní zápas 2. prosince v 17.30 městský stadion, zimní stadion Znojmo, hraju se Salzburkem a měli by být favorit, jsou zatím v tabulce 5. a myslím, že by měli v klidu zvládnout postup do playoff. Zajímavý je to ještě tím porovnáním českého hokeje, rakouského, slovinského, což tady ty menší země moc třeba nejsou na vrcholných akcích.
Samozřejmě nemůžu úplně teda teď minout to, že máme teda v Čechách Jardu Jágra. A to se taky s hokejem nějakým způsobem váže. Takže jak se zeptala tebe, jestli máš nějaký novinky kolem Jardy Jágra, jak se mu daří? Já to sleduju upřímně dost, samozřejmě sleduju, co teďko předvádí na Facebooku, protože se rozhodl založit tu hokejovou rodinu, jak on tomu říká. Přijde mi to jako skvělá cesta k fanouškům, jak se už v jiných zemích naučili lidi mít Twitter a číst, co píše Roger Federer a Lance Armstrong, tak tohle je u nás asi lepší cesta, ten Facebook, protože ten Twitter přece jenom zatím není tak úplně rozšířený. A Jágr to vzal za dobrý konec, natočil to video, jak se má trénovat, že to chce sdělit mladým hokejistům, pak se tam jako různě řeší tam, já nevím, na tom Facebooku, co se mu zdálo za sen a... Jo, je to jako, má nabídky na rande a podobně. Jo. Pak sásky tam dělá, kdo bude jeho příští přítelkyně a tak. Takže na jednu stranu je to vtipný a je to nejhezčí na tom je, že ten sportovní fanoušek získá jakousi osobní vazbu, protože prostě napíšeš a on ti odpoví. To je moc hezký, to je hodně hezký. Takhle u nás jako moc sportovci ani hvězdy nefungují, že na to mají PR manažery a produkční a podobně. A jak sedí na klíně s počítačem? Já mu nebudu psát, jako ne, to já bych pojedeme. Takže hokej, jenom ještě možná se k němu vrátíme, kdy přibližně teda bude. Jo, ten hokej v tom Znojmě. V neděli v 17:30 Znojmo Salzburg. A basket ve středu 28. 19:30 Nymburk Prienaj. Mm-hmm. Tolik mají dvě pozvánky. A ten atletika je v neděli 2. prosince. Ta startuje ve 12, v 4:30 odpoledne je vyhlášení. Františku, a kam se půjdeš podívat ty tenhle ten týden? Já se půjdu podívat na led, protože hrajeme zápas, takže já si půjdu zahrát hokej lední. Hokej lední. Ano. Přesně tak. Ale a co se týká aktivního sportu, nemáš náhodou nějaké tipy, co dělat teď v zimě? Já bych... Protože na běhání už právě jako je sníh není, ale mě napadá mě, že by se dalo, až začne padat, chodit do Chuchle, jestli tam se udělej ten okruh na běžky. Já jsem byl loni prakticky poprvé na běžkách a chtěl bych si to zase zkusit, protože mě to docela bavilo, i když jsem dost padal. Tak to je takovej můj plán na aktivní sport. No, na běhání, tak jako běhat se dá v každém počasí, ale ráno prostě zima, tma, teďko jako... A na těch běžkách to jako teplo. Docela, ale jako ono to funguje, že jo? Člověk se pěkně zapotí, fakt jako je to super. Já se těším, doufám, že sám sebe nesklamu. Tak já doufám, že nám napadne teda teď ke konci týdne, jak to hlásili. Já ti děkuji, že jsi přišel, Františku, užij si krásný týden, budeme se těšit zase příště. Ahoj, čau. No a to je konec dnešního City Cocktailu. Samozřejmě já věřím, že teď jste si opravdu mohli vybrat, jak tedy se postavit vstříc sportu a také samozřejmě víte, kam byste mohli vyrazit na různé krásné koncerty. No a zítra samozřejmě máme pro vás připraveno spoustu dalších pozvánek a informací. Opět po 16. hodině tady bude City Cocktail, budu tady já, no a přijde například zpěvačka Kamila a saxofonista a kapelník Filip z kapely Noha, což je Noise of Human Art. Pokud to neznáte, tak byste to opravdu měli poznat, protože to je naprosto unikátní kapela. Přijdou ještě také hosté, kteří nás pozvou na nový film, který je právě teď v kinech. A ten film se jmenuje Praho má lásko. No a tak dále. Já myslím, že se máte na co těšit. Ahoj, hezký večer.